Tak jo, tak dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych vás tady přivítal na našem pátečnickém setkání. Nejdříve se chci velmi omluvit za zpoždění, které mi vzniklo dopravní situaci nepříznivou. A připomínám, že příštího týdne zase budeme začínat klasicky v 17.05, takže aby se na to někteří nezvykli. A teď už nebudu zřívat, vzhledem k tomu, že už jsme se zdrželi dosek. Tady přivítám našeho milého značníci Petra Šajdyka z Astronomického ústavu v Ondřejově, kterého už znáte z minulé přednášky, kterou tady měl, tuším, zhruba před rokem. A teďka jsme se domluvili tady na téma historie navigace, takže předávám slovo. Děkuji, dobrý večer. Já se taky omlouvám za zpoždění, který teda jednak vzniklo dopravní situací, ale jednak taky navigací, takže sice jsem tady o tom přišel přednášet, ale přišel jsem přednášet o historii a zklamala mě moderní navigace. Ta moje přednáška by mohla být klidně na celý den, jako ostatně jakékoliv téma, a samozřejmě celý den tady povídat nebudu a nemůžu, ale byl bych rád, kdybyste si z ní odnesli několik takových základních poznatků. Ještě jsem zapomněl, že přednáška by teda měla trvat hodinu a tady jsem si přinesl na to historickou pomůcku přesýpací hodiny, ale jsou na půl hodiny, takže prosím ty v předních řadách, kdyby mohli je sledovat a upozornit mě, až se odsype první půl hodina, abych hodiny otočil. A těch několik základních poznatků tady mám úplně na začátku zdůrazněné, ale samozřejmě si je povíme ještě v průběhu přednášky. Kolem historie navigace se totiž točí řada takových různých mýtů. Lidi si představují, že staří mořeplavci se navigovali podle hvězd, nebo dokonce výhradně podle hvězd, což není pravda. Hned nás může napadnout otázka, co teda dělali, když bylo zataženo, že jo? Tak nepluli, nebo jak to teda bylo? Takže tohle je jeden z takových mýtů, který si tady vyvrátíme. A další takový mýtus říkají občas lidé, kteří už trošku něco o navigaci vědí a vědí, že k určování zeměpisné délky nějakým způsobem potřebujeme přesný čas. A takové rčení říká, že dokud tedy mořeplavci neměli přesný čas, čili chronometr, tak neměli ponětí o zeměpisné délce. Kdo se trošku zajímá o historii, tak možná tuší, že chronometr, nebo tedy přesné hodiny použitelné k navigaci, byly vyvinuty v průběhu 18. století, takže by se tak nějak dalo čekat, že prostě do té doby hold on zeměpisné délce mořeplavci nic nevěděli. Ale můžeme se podívat na staré mapy, tady před sebou vidíte mapu Středozemního moře z 14. století. Když si trošku zvýrazníme ty kontury, tak je vidět, že ta mapa vypadá zhruba tak, jak bychom si ji představovali. Na první pohled takhle nějak vypadají i moderní mapy Středozemního moře. A vidíme z toho, že ta mapa tedy je správná nejenom v zeměpisné šířce, ale i v zeměpisné délce. Takže je evidentní, že tohle storčení taky neplatí, že tedy měli nějaké ponětí o zeměpisné délce. Jaké bylo, to si teda řekneme v průběhu přednášky. Já to vezmu historicky od těch nejstarších dob až teda po ty moderní navigační metody, které mě dneska zklamaly. A začneme teda ve starověku, v Evropě ve starověku a v nejbližším okolí, kdy tedy ti starověcí mořeplavci se, nebo ti evropští starověcí mořeplavci se plavili především tedy ve Středozemním moři a případně někde v blízkém okolí Atlantiku a podobně. A
Jejich hlavní navigační metoda byla takzvaná pilotáž, tak tomu říkáme moderně, laicky příbřežní navigace, kdy v podstatě ti mořeplavci se plavili, pokud to šlo, na dohled od pobřeží nebo v blízkosti pobřeží a orientovali se na základě význačných bodů na pobřeží. Samozřejmě podnikali i cesty z Evropy do Afriky a v takovém případě nemělo smysl obeplouvat to podél pobřeží až kolem Gibraltaru, že dělali i plavby napříč Středozemním mořem. Tady na té mapě nad vámi ty černé oblasti jsou místa ve Středozemním moři, odkud vlastně neuvidíte z té lodě žádné body na pobřeží, takže je vidět, že až na tady to, až na ty, tady je ten velký černý flek, tak ty oblasti nejsou moc výrazné a za dobrého větru plavba v podstatě napříč tady touhletou oblastí trvá maximálně několik dnů. Takže pokud vítr nezměnil výrazně směr, tak stačilo vlastně počkat na ten správný vítr a dalo se to bez nějakého složitého navigování prostě přeplout s větrem třeba v zádech. Ten vítr byl důležitý nejenom proto, že poháněl ty lodě, ale taky, že se dal sám ten vítr použít k navigaci. Ve Středozemí totiž vanou v určitém smyslu pravidelné větry, to neznamená, že by se nějakým způsobem pravidelně střídali, ale že v určitých obdobích roku převládají určité směry větru a když ten vítr začne foukat z jednoho směru, tak obvykle několik těch dnů, minimálně několik těch dnů vlastně v tom směru vydrží. Takže na to oni se v podstatě spoléhali a oni taky těm jednotlivým větrům dali určité názvy. Tady vidíme řecké názvy různých směrů větrů. Vítr, který vanul ze severu, Řekové nazývali Boreas a tak dále. Ty další větry. A názvu těchto větrů se potom později v průběhu staletí vyvinuly názvy světových stran, protože starověcí mořeplavci neměli kompas, takže pro ně skutečně nejdůležitějším orientačním směrem na moři byl ten vítr. Takže oni nejprve pojmenovali ty větry, potom teprve vlastně z názvů z těch větrů vznikly názvy světových stran. Řecky, sever, se řekne Boreas, možná znáte pojmy jako Aurora Borealis, polární záře, Corona Borealis je severní koruna souhvězdí, takže to vlastně dneska teda Boreas, že ho znamená sever, ale v minulosti to byl ten vítr, který vál od severu. Další takový příklad můžeme najít třeba v italštině, kde sever italsky se řekne Tramontana. Když se zamyslíte nad tím, co vlastně ten pojem říká, tak je to transmontana, přes hory. Původně se takhle v italštině jmenoval vítr, který vál od severu do Itálie přes hory, přes Alpy, čili tramontana byl ten vítr a z toho potom vzniknul název pro označení severu. Říkal jsem, že vítr byl hlavní orientační pomůcka a že se spoléhali na to, že v průběhu té plavby ten vítr nezmění svůj směr. Můžeme si představit takovou situaci, že jsme na otevřeném moři, nevidíme žádné orientační body na pevnině, dejme tomu, že je zataženo, nevidíme ani žádné objekty na obloze. Spoleháme na to, že vítr pořád fouká z jednoho směru a teď třeba vítr pozvolna ten svůj směr změní a ten námořník teda spolehá na to, že vítr pořád vane od severu a myslí si, že pluje směrem k Africe, ale najednou vlastně pluje 90 stupňů k tomu původnímu směru. Naštěstí pro tehdejší navigátory i pro vlastně současníky naše vítr není jediný projev vlastně na moři, který drží nějakým způsobem směr. Kromě větru vlastně tam máme i vlny. A vlny mají tu dobrou vlastnost, že mění svůj směr se zpožděním oproti větru. Jo, vítr rozjede vlny nějakým směrem a když potom ten vítr změní směr, tak ty vlny ještě dobíhají tím svým původním směrem. To znamená, i na otevřeném moři bez jakýchkoliv orientačních bodů, pokud vítr změní směr, tak to můžete zjistit z toho, že najednou fouká z jiného směru než jdou vlny. Tady mám jenom takový obrázek ilustrační, jak to může vypadat, když ta změna toho směru větru je opravdu rychlá. Tady vidíte
vlastně vlny, které přicházejí současně ze dvou směrů, jednak ty vlny, které dobíhají z toho původního směru větru a potom vlny, které vznikají už v důsledku toho nového směru. Kromě větru používali navigátoři ve starověku řadu dalších pomůcek. Jednou z těch pomůcek byly samozřejmě mapy. Ze starověku se nám do dnešní doby žádné mapy nedochovaly, dochovaly se pouze jejich slovní nebo písemné popisy. To znamená, to, co tady vidíte před sebou, jsou rekonstrukce na základě toho, jak to ti starověcí učenci popsali ten tehdy známý svět. Jsou tady tedy rekonstrukce dvou map, mapa od Eratosténa a od Hipparcha. A tomu se váže jedna taková zajímavost. Eratosténes, nebo Hipparchos, teď si nejsem úplně jistý, myslím, že to byl až Hipparchos, poprvé používá, nebo se zmiňuje vlastně o pojmech zeměpisná délka a zeměpisná šířka. My samozřejmě dneska chápeme tyhle ty dva pojmy jako úhlové souřadnice na té kulaté zemi. Oni to tehdy chápali trošku jinak, ale zajímavé na těchto pojmech je to, že kromě toho dnešního významu nějaké úhlové veličiny měly význam vlastně i v podstatě délkový. Ten pojem, který se tady v češtině používá, délka a šířka, můžeme použít prostě i pro měření nějakých rozměrů. Stejně tak je to i v ostatních jazycích, i v řečtině a v latině. V latině longitudo, kromě toho, že to znamená zeměpisná délka, tak jak ji chápeme teď, tak to znamená prostě i délka, když tady budu měřit nějak délku tohohle stolu, a to samé latitudo, jednak zeměpisná šířka, jednak je to prostě nějaký rozměr nějakého předmětu třeba. A teď otázka na vás zní, proč si myslíte, že ti starověcí učenci si vybrali zrovna tyhle ty dva pojmy? Proč zrovna délkový a šířkový rozměr zvolili pro pojmenování vlastně těchto dvou souřadnic? Protože to bylo na stočený papíru? Ne. Středozemní moře bylo delší? Přesně tak. Vlastně jsou to, byly to souřadnice, které se původně používali především v tom Středozemním moři, a to je v tomhle směru delší než v tom příčném, takže takhle je dlouhé, takhle je široké. To je vlastně původ názvu tady těch dvou pojmů. Další pomůcka, kterou používali starověcí mořeplavci a vlastně i moderní, jsou plavební příručky, které zachycují významné nebo popisují významné orientační body na pobřeží a vzdálenosti mezi nimi vyjádřené třeba ve dnech plavby. Tady je ukázka jedné takové příručky v řečtině Periplus od slavného mořeplavce významného kartáginského, který vlastně doplul až do Bengálského zálivu. V podstatě obeplul celé pobřeží severní Afriky a popsal vlastně, jak to pobřeží vypadá, aby jeho následovníci už věděli, kde třeba se právě nachází a jak dlouho jim to bude trvat dalšímu přístavu nebo význačnému orientačnímu bodu. Velice důležitou navigační pomůckou je polovnice, což je zařízení určené k měření hloubky moře. Je to závaží na šňůře, které když spustíme na dno moře, no tak z délky té šňůry poznáme hloubku moře. Tohleto zařízení v podstatě se nezměnilo až do konce 19. století. Vypadalo zhruba nějakým takovýmhle způsobem, čili závaží na šňůře, tady ho vidíme dokonce i na modelu lodi ze starověkého Egypta. A to závaží mělo ještě jednu takovou zajímavost. Na jeho spodní části byla jamka, takovýhle důlek, který se vymazal lojem, a když to závaží vlastně dopadlo na dno, tak se do toho loje nalepil vzorek toho mořského dna. Jakým způsobem můžeme olovnici použít k navigaci? Jednak pokud měříme hloubku moře opakovaně a ta hloubka se zmenšuje, tak se dá předpokládat, že se blížíme k pobřeží, to je jeden způsob. A druhý způsob je ten, že pokud
nějakou oblast moře už někdo před námi zmapoval a ty hloubky zanesl do mapy a my tam připlujeme, změříme tu hloubku, tak pouhým pohledem do mapy můžeme přibližně určit svoji polohu, nebo přesněji řečeno, můžeme najít čáru na mapě, která spojuje místa se stejnou hloubkou, takzvané izobáty. A když máme tu hloubku stejnou, jako je hloubka tady na té čáře, no tak je jasné, že někde na té čáře se nacházíme. Podobně se vlastně dá využít i ta informace o materiálu mořského dna, jestli to je třeba písek, nebo štěrk, nebo škeble, protože i to, pokud je to už zanesené v mapě, tak zase aspoň nějakou vylučovací metodou nám může dát informaci o tom, kde se teda nacházíme. Pojďme udělat jednu odbočku k astronomii. Starověcí, nejenom učenci, ale pravděpodobně i normální lidi, protože se dívali na oblohu a viděli mnohem častěji, než ji vidíme my, tak se pravděpodobně na té obloze aspoň trošku orientovali. Takže v noci za jasného počasí byli schopni na základě souhvězdí určit světové strany, stejně tak jako dneska. Řada lidí ví, jak najít polárku na základě souhvězdí velkého vozu, že jo, tady jsou ty takzvaná zadní kola, když od nich půjdeme asi pětinásobek vzdálenosti, tak najdeme na obloze polárku a tím směrem je sever. Tak tohleto, kdyby udělal někdo ve starověku, tak by se taky přibližně trefil, ale netrefil by se úplně přesně, protože ten pól vlastně té oblohy, to místo, kolem nějž se obloha zdánlivě otáčí, se pohybuje v průběhu času. Pohybuje se díky tomu, že rotační osa Země není pevná v prostoru, ale preceduje jednou za 26 000 let, takže vlastně, když ji protáhneme pomyslně na oblohu, tak i to místo se pohybuje po obloze. Takže 500 let před naším letopočtem to místo leželo zhruba zde a proto oni v podstatě ani neznali hvězdu polárka, oni žádné hvězdě takhle neříkali. Tahle hvězda na konci oje malého vozu prostě byla jedna z tuctových hvězd a oni spíš znali tyhle ty dvě hvězdy v malém vozu, kterým říkali strážci pólu, protože poblíž vlastně těchto dvou hvězd se nacházel právě to místo, kolem něž se otáčela obloha. Tady bych rád zdůraznil, že už se tady bavíme o nějakých astronomických metodách, ovšem jsou to metody, které souvisí s astronomií, ale nikoli s takzvanou astronavigací, v podstatě pohledem na oblohu můžeme určit světové strany, ale nic nám to neříká o tom, kde se nacházíme. Pokud jenom takhle vlastně najdeme na základě pohledu na oblohu sever. Další věc, která nějakým způsobem souvisí s astronomií i s astronavigací nebo s navigací obecně, je přístroj, u kterého bych se rád na chvilku zastavil, a sice přístroj, kterému říkáme astrolab. Poprvé ho popsal nebo možná dokonce vymyslel už zmiňovaný Hipparchos. A ten přístroj vypadá zhruba takhle, za chvilku si popíšeme, o co jde. A můžu vám garantovat, že ať přijdete do prakticky jakéhokoliv námořního muzea, kde mají expozici věnovanou navigaci, tak tam tenhle ten přístroj uvidíte a uvidíte ho tam neprávem, protože tenhle přístroj s navigací prakticky nic společného nemá. Ale proč ho tady zmiňuju? Zmiňuju ho tady proto, že ve středověku se objevila další varianta toho přístroje, nebo přesně řečeno objevil se přístroj, kterému taky říkáme astrolab, vypadal o hodně jinak a skutečně se k navigaci používal. Ale tenhle přístroj nikoliv, za chvilku vám snad bude jasnější, proč ne. Co je tenhle ten starověký astrolab? Je to v podstatě obdoba otočné mapky oblohy. Tady vlevo máme obrázek, jak vypadá otočná mapka, moderní otočná mapka oblohy, která funguje tak, že po obvodě je datum a na tom kruhu vzadu vlastně je vyznačená obloha, souhvězdí oblohy a vepředu se otáčí další kruh,
který má po svém obvodu čas a současně má tady výřez. A když vlastně otáčením toho vnitřního tmavšího kruhu nastavíme daný čas pro dané datum, tak ten výřez nám vlastně ukazuje, jaká zrovna je vidět obloha. Astrolab funguje podobně, zase tam máme dva kruhy, které se otáčejí kolem společného středu, jeden z nich má datum po obvodu, ten menší má po obvodu čas, takže zase nastavením času proti datu můžeme zjistit, jak vypadá obloha, jenom to uspořádání je trošičku jiné, tady v tomhle případě se totiž ta obloha otáčí vůči tomu pozadí a ta obloha je tam znázorněna jako takováhle mříž, kde každý hrot té mříže představuje nějakou nápadnou hvězdu. Na obloze tady můžeme vidět nějaké nápisy na tom astrolábu, například Caput Draconis je hlava draka, čili nejjasnější, nebo vlastně hvězda v souhvězdí draka, Cauda Cygni, Oca Slabutě a tak podobně. A čili každý tenhle hrot představoval jednu hvězdu a zase otočením v podstatě té mříže na správný čas a datum jsme dostali polohu dané hvězdy na obloze a ta poloha byla vyjádřená tak, že na tom kruhu v pozadí byla síť souřadnic, jednak azimutů a jednak výšek nad obzorem. Vlastně to je úhlový rozměr, prostě jak úhlově vysoko je daná hvězda nad obzorem. Proč to nesouvisí s astronavigací? Jak takovýhle astroláb, tak ta otočná mapka hvězdné oblohy funguje pouze pro pevnou zeměpisnou šířku. Pokud to budeme chtít použít pro jinou zeměpisnou šířku, tak síť těch souřadnic na tom zadním kruhu bude muset vypadat jinak. No je jasné, že když se člověk plaví na moři, tak se většinou ta zeměpisná šířka mění. To znamená, ten astroláb by velice brzo přestal fungovat. Jak vypadal ten námořní astroláb, ten, co se používal k navigaci, se dozvíme za chviličku. Zastavím se na chvilku u Vikingů, kolem kterých koluje taky řada různých mýtů. Vikingové, kromě toho, že se místy neúspěšně pokoušeli kolonizovat celou Evropu, nebo teda pobřeží Evropy, tak podnikali plavby do Ameriky. To je v podstatě už dávno prokázaný fakt, protože se našly prostě pozůstatky těch jejich lodí a osídlení až na Newfoundlandu. Čili tohle to žádná báchorka samozřejmě není. Nicméně, když si člověk tak říká, že Vikingové dopluli až do Ameriky, prostě přepluli Atlantik a přitom v té době zcela určitě neměli kompas, tak si řada lidí představuje, že to museli být naprosto skvělí navigátoři a museli mít nějaké speciální pomůcky k tomu, aby se tedy do té Ameriky nebo přes ten oceán v podstatě dostali, aby nezabloudili. Nicméně, tahle představa je do značné míry podporována tím, že většina našich map zkresluje vzdálenosti, čím víc jdeme na sever. Globus to samozřejmě nedělá, ale málo kdo zkoumá tuhle oblast, kde se plavili Vikingové na Globusu. A když se podíváme na normální mapu, která samozřejmě se snaží přesně zachycovat hlavně ty naše zeměpisné šířky, tak to vypadá, že ty vzdálenosti, které Vikingové překonávali, byly obrovské, ale když si dáme tu práci a podíváme se na Globus, tak zjistíme, že tomu tak není. Podívejme se na to tady aspoň na tom plátně. Tady máme pohled vlastně kolmo dolů na Středozemní moře a tady ve stejném měřítku máme pohled kolmo dolů na oblast teda toho severního ledového oceánu. Když si přeložíme ty dvě mapy přes sebe, tak v podstatě vidíme, že ty vzdálenosti nejsou žádným dramatickým způsobem větší. V podstatě z Norska na Faerské ostrovy je to jako z Turecka do Řecka, z Faerských ostrovů na Island jako z Řecka do Sicílie a největší z Islandu do Grónska zase kousek, pak můžeme použít příbřežní navigaci a největší vzdálenost, kterou tady vidíme, je z Grónska na Newfoundland, která se dá v podstatě přirovnat k vzdálenosti z Itálie do Afriky. Takže je vidět, že v podstatě za stabilního větru, který
pokud vydržel aspoň pár dnů, tak i Vikingové dokázali během pár dnů v podstatě tyhle ty vzdálenosti překonat, podobně jako starověcí mořeplavci ve Středozemním moři. Porovnejme si to ještě ve stejném měřítku s tím, co musel překonat Kolumbus. Z Kanárských ostrovů sem někam na Bermudy, čili to jsou úplně neporovnatelné vzdálenosti samozřejmě. Čili v podstatě Vikingům stačily navigaci metody, které se používaly už v tom starověku. Když foukal dostatečně stabilní vítr, tak prostě vyrazili a doufali, že ten vítr vydrží. A když změnil směr, tak to poznali buď to pohledem na oblohu, anebo podle setrvačnosti mořských vln. Teď se tedy přesuneme do takového toho středověku, nebo už v něm vlastně jsme, ale do středověku arabského, protože Arabové byli v podstatě prvním národem, který použil k navigaci, to znamená k určení své polohy, nějakou astronomickou metodu. Jo? Čili nejenom to, že pohledem na oblohu zjistím světové strany, ale už přímo zjistím nějakým způsobem, kde se nachází moje loď. Tím přístrojem byl takzvaný kamal arabský, něco jako průvodce, a byla to takováhle dřevěná destička, která uprostřed měla přivázaný provázek, na něm byly nějaké uzlíky, a ten princip toho měření té polohy vidíme tady na tom obrázku. Měřila se pomocí téhle destičky úhlová výška hvězd nad horizontem, čili úhel vlastně mezi tou hvězdou a mořským horizontem. Princip je asi zřejmý z tohohle obrázku, takže když se ta destička dala do dostatečné vzdálenosti od navigátorova oka, tak aby její spodní okraj splýval s horizontem a horní okraj směřenou hvězdou, tak vlastně délka toho provázku nějakým způsobem koresponduje s tou úhlovou výškou té hvězdy. Ty uzlíky buď to mohly označovat tu příslušnou úhlovou výšku, anebo přímo zeměpisnou šířku význačných přístavů. A tím jsme se teda dostali k důležitému pojmu zeměpisné šířce, kdy už ji chápeme jako úhlovou veličinu, tak jak ji chápeme dneska. A jak tedy tímto způsobem mohli zjistit svoji zeměpisnou šířku? Ta hvězda totiž musela být hvězda poblíž pólu na obloze, čili polárka. Čili jakým způsobem souvisí měření výšky polárky nad horizontem s naší zeměpisnou šířkou? Ten vztah je jednoduchý, je to totéž, nebo přesně řečeno úhlová výška pólu, který není přesně u polárky, je totéž jako naše zeměpisná šířka. Vysvětlit si to můžeme tady na tom obrázku, kde máme pohled na Zemi z boku. Sypeme. Čili tady je zeměkoule, střed země a zde je naše poloha. Místní horizont je kolmý k místní tížnici, čili tečná rovina k zemskému povrchu. Tady je rotační osa země, která míří právě k tomu pólu nebo poblíž polárky. A samozřejmě, když se díváme odsud, tak ten směr je rovnoběžný, protože polárka je hodně daleko. A ten úhel mezi místním horizontem a polárkou je zde. A když si tohle rozmyslíme, tak nám stačí celý tenhle ten úhel otočit o 90 stupňů. To znamená, že z místního horizontu se stane ta místní tížnice a se směru k pólu se stane směr k rovníku a dostaneme tenhle ten úhel. Čili tyhle ty dva úhly jsou identické, čili výška, úhlová výška polárky nad místním horizontem je rovná naší zeměpisné šířce. Pojďme dál. Revolucí v navigaci byl samozřejmě kompas, který se do Evropy dostal někdy v 10. nebo v 11. století z Číny. Není úplně jasné, jestli přímou cestou nebo zase tou cestou arabskou. O historii kompasu by se zase dalo mluvit na samostatné přednášce. Každopádně kompas umožnil ty skutečně oceánské plavby, protože to byl
přístroj, který umožňoval vlastně nestratit tu orientaci na otevřeném moři bez jakýchkoliv ostatních orientačních bodů. A tady se dostávám k jedné důležité navigační metodě, která s kompasem souvisí, a sice k takzvanému nautickému spočtení. Já jsem tady na začátku slíbil, že si vyvrátíme jeden z těch mýtů, že starověcí mořeplavci se navigovali podle hvězd. Já už jsem tady o hvězdách trošku mluvil, ale zdaleka to nebyla ta nejdůležitější navigační metoda. Nejdůležitější navigační metoda spočívá v tom, že mám kompas a nějakým způsobem znám rychlost lodi, ať už nějakým jednoduchým měřením nebo pouhým odhadem, že prostě koukám na tu, na ty bublinky, co jdou od přídě, jak rychle ulpívají za lodí, a při nějaké zkušenosti už člověk dokáže z toho aspoň přibližně rychlost lodi odhadnout. A když mám tyhle ty dvě informace z kompasu, směr plavby a rychlost lodi, tak můžu například do mapy vynášet v nějakých pravidelných intervalech nějakou klikatou čáru, za jakou, jakým kurzem jsem plul a jakou vzdálenost jsem třeba uplul za hodinu nebo za dvě hodiny, když vím přibližně rychlost lodi. Tohle je tedy ta zmiňovaná metoda nautického spočtení, nejdůležitější navigační metoda, která mi v podstatě umožňuje určovat svoji zeměpisnou délku, protože prostě když vím, jak dlouho, jakou rychlostí jsem se plavil pod daným kurzem, no tak prostě z té lomené čáry dokážu samozřejmě určit, jakou vzdálenost jsem uplul západním nebo východním směrem. Čili to je, tím si vyvracíme ten další mýtus, že mořeplavci v minulosti neměli pojem o zeměpisné délce. Samozřejmě měli, ale jenom přibližný, na základě takovéhle hodně primitivní metody. Nemusím plesat i hodiny už? Ne, ještě tam zbývá trošičku. Ještě tam je. Ale děkuji za to, za pozorné oko. Sypou napřed. Ale já vidím, že tady není úplně rovný. Aha, já totiž nemám rovný sextant. Tak ještě chvilku se budou sypat. Samozřejmě, že kromě téhle metody, kterou můžeme použít v podstatě kdykoliv, máme kompas a nějakým způsobem měříme nebo určujeme rychlost lodi, tak potřebujeme nějaké metody, kterými bychom tu naši takhle hrubě získanou polohu občas aspoň zkontrolovali, a právě zde přichází ke slovu ta astronavigace, čili navigace související s astronomií. Sliboval jsem, že se zmíním ještě o astrolábu, což je jeden tady z těch dvou přístrojů, jednoduchých přístrojů sloužících k měření právě úhlové výšky hvězd, čili úhel mezi horizontem a hvězdou na obloze, anebo mezi místní svislicí a hvězdou na obloze, což je jenom doplněk do 90 stupňů. Tyhle ty dva přístroje právě tohle to umožňovali. Kvadrant je v podstatě čtvrtina kruhu, vybavená na jedné hraně dvěma průzory a šňůrkou se závažím, která teda určuje místní svislici, a když namíříme ty dva průzory na zvolenou hvězdu, tak zjistíme její úhlovou výšku, buď to teda od horizontu nebo od té svislice. Podobně funguje námořní, zdůrazňuji, astroláb, který v podstatě s tím astronomickým starověkým astrolábem má společné de facto jenom jméno. Jde o takovýhle těžký kruh se stupnicí a uprostřed zase máme rameno vlastně otočné se dvěma průzory, které můžeme namířit na hvězdu, většinou tedy na polárku. Všimli jste si možná tady na té mapce, která se tam před pár slidy objevila, že iberiští nebo ti Portugalci, Španělé nepodnikali plavby jenom severním Atlantikem, ale samozřejmě i na jih, že jo, kolem Afriky, Vasco de Gama do Indie,
a jeho následovníci dolů do Brazílie, takže se plavili i na jižní polokouli. A na jižní polokouli nemáme, nebo na jižní obloze nemáme žádnou hvězdu, která by se nacházela, žádnou významně nápadnou hvězdu, která by se nacházela poblíž jižního nebeského pólu. Jo, na severní polokouli máme polárku, ale jak se blížíme k rovníku, tak ta polárka klesá k obzoru a když přeplujeme rovník, tak polárka zapadne pod obzor. Na druhé straně nám vyleze jižní nebeský pól, ale tam žádná takhle nápadná hvězda není, která by se dala použít. Takže při plavbách vlastně na jižní polokouli začali navigátoři používat slunce místo vlastně hvězd. Jakým způsobem využít slunce k měření zeměpisné šířky? Nebudu tady zacházet do nějakých podrobností, ale v podstatě měření spočívá v tom, že zase měříme úhlovou výšku slunce nad horizontem, ale pouze v pravé poledne, kdy je to slunce nejvýše. A z těch úhlů můžeme celkem jednoduchým způsobem odvodit, jak to souvisí s naší zeměpisnou šířkou. On tak nějak člověk, když si to rozmyslí, by na to možná přišel i sám. Čím víc půjdeme na jih, tak tím samozřejmě slunce v poledne je výš a výš. Nicméně hraje tam roli ještě jedna věc, kterou taky člověk zná z běžné praxe, že ta polední výška slunce se mění i v průběhu roku. Že v zimě je slunce nízko, v létě je slunce vysoko, takže tam hraje roli ještě jeden další úhel, který středověcí mořeplavci museli znát. Ten úhel se jmenuje deklinace slunce, mění se právě v průběhu roku, můžeme si ho představit v podstatě jako zeměpisnou šířku. Slunce v období rovnodennosti je nulová, že jo? Slunce je přímo nad rovníkem. Tabulky sluneční deklinace v podstatě vznikaly už ve starověku. To, že se mění výška slunce v průběhu roku, samozřejmě nikomu neuniklo, ani starověkým astronomům, takže ty tabulky existovaly, nicméně právě v době, kdy začali ti mořeplavci používat slunce k tomuhle měření, tak se tyhle ty tabulky začaly hromadně vydávat právě proto, protože ti mořeplavci potřebovali. Jedním z takových prvních nebo široce dostupnou knížečkou byl almanach od myslím, že španělského nebo španělsko-arabského astronoma, který právě obsahoval kromě jiných údajů tady tyhle ty hodnoty sluneční deklinace v průběhu roku. Takže s takovými tabulkami mohli vlastně měřením polední výšky slunce určovat navigátoři svoji zeměpisnou šířku i na jižní polokouli. Ukažme si ještě jeden přístroj, který zase se používal právě k měření úhlové výšky hvězd. Je to takzvaná Jakubova hůl, někdy ze začátku 16. století, což je zase jednoduchá věc, kdy máme v podstatě dvě tyčky umístěné kolmo k sobě a jednu z nich držíme u oka a druhou posouváme k sobě a od sebe tak, aby spodní okraj byl v linii s mořským horizontem a horní okraj, aby byl v linii s měřenou hvězdou. A zase tady si pak přečteme v podstatě tu změřenou hodnotu. Já jsem tady zmiňoval, že rychlost lodi můžeme v podstatě i odhadovat tím, jak se díváme na tu ubíhající vodu. Říkal jsem rychlost vody, asi jsem chtěl říct rychlost lodi, na tu ubíhající vodu kolem lodi. Nicméně v 16. století začali Angličané používat takovýhle měřící přístroj, kterému se říká lok, což je z angličtiny lok je prkno nebo prkénko, což je prkénko, které vidíme tady, které se hodilo do vody a v podstatě, jak plavalo v té vodě, tak kladlo odpor téhleté šňůře, která se odvíjela z nějaké cívky. Takže někdo držel cívku na lodi a to prkénko vytahovalo tu šňůru z ní ven. Pomocí malých přesýpacích hodin se měřil časový interval, typicky 30 sekund,
a na základě délky té vytažené šňůry právě za těch 30 sekund se určovala rychlost lodi. Aby se to délka té vytažené šňůry nemusela pořád někde přeměřovat, tak se velice brzy ta šňůrka ocejchovala uzlíky, takže se počítal počet uzlíků, které ta šňůra za těch 30 sekund vytáhla, nebo ta destička. A takhle vznikla jednotka rychlosti lodi, jeden uzel, takhle vlastně vznikl ten název. Přičemž ta definice jednoho uzlu byla a je taková, že jeden uzel je rychlost rovná jedné námořní míli za hodinu, takže necelé 2 kilometry. Prvním Angličanem, který se zmiňuje tady o tom přístroji, je William Bone v roce 1574 a v jeho knížce se můžeme právě dočíst i zajímavou informaci o tom, že on se tam v podstatě opovržlivě vyjadřuje o Španělech a Portugalcích, kteří ještě v té době tu rychlost lodi určovali právě pouze na základě pohledu do vody. Ale samozřejmě potom v dalších stoletích i ostatní národy námořní převzali tadyhle ten anglický vynález. Jenom na chvilku se zastavím u námořních map, protože to je zase téma velice široké. Možná jste, nebo předpokládám, že každý z vás možná už viděl někdy nějaký takovýhle obrázek staré námořní mapy, velice pěkně graficky provedené mapy. Jenom taková úplně první otázka, jestli pak, když vám někdo položí na stůl mapu, jestli pak dokážete na první pohled rozlišit, jestli to je mapa námořní, podle čeho ji poznáme na úplně první pohled. Námořní mapa nemá v podstatě nic ve vnitrozemí, protože to námořníky nezajímá a k ničemu jim to neslouží. Námořní mapa naopak nejvíc detailů má podél pobřeží, a to jak už teda historická, tak i moderní, protože právě to pobřeží je pro toho navigátora to nejdůležitější. Jo, vidíme, že tady ve vnitrozemí nic není a naopak pobřeží je poseté prostě názvy nějakých zátok a význačných přístavů a podobně. To, co najdeme právě ještě na starých námořních mapách, je tato příšerná změť čar, kterými se staré námořní mapy vyznačují. A na první pohled ta síť vypadá jako úplně náhodně prostě nakreslené čáry, ale když se na jakoukoliv takovouhle starou mapu podíváte pozorněji, tak zjistíte, že všechny ty sítě na těch mapách jsou podle stejného pravidla zkonstruované následujícím způsobem, že ze středu té mapy nejprve uděláme kružnici s poloměrem rovným polovině výšce té mapy, takže tady uděláme takhle kružnici, tu rozdělíme na 16 dílů a z každého toho bodu potom vedeme spojnici do všech těch ostatních bodů. Jo, vidíte, že tady jsou vlastně další středy těch linií a když tohle to uděláme, tak vlastně z každého toho místa potom vede 32 přímek ekvidistantně vlastně do všech směrů. Tohle není náhodné, protože těchto 32 směrů vlastně staří mořeplavci měli i na kompasu. Bylo to takové to dělení těch světových stran, že oni ty 4 základní směry, potom na poloviny a na poloviny a ještě na poloviny, takové to západo, severo, západ a podobné pojmy právě jsou pojmy, které označovaly, každý těch pojmů označoval jeden z těch 32 směrů. Původně tyhle ty přímky vznikly na mapách Středozemního moře, to znamená úplně nejstarší mapy Středozemního moře měly tam takovouhle síť čar. A proč tam opravdu ty čáry byly, to jaksi se úplně neví, to není nikde nějakým způsobem zaznamenáno, ale takový nejjednodušší předpoklad říká, že v podstatě, když ten navigátor našel
přímku, která spojovala nebo mířila ve směru spojnice dvou přístavů, tak hnedka na první pohled viděl, pod jakým kurzem se má plavit. Tohle to funguje samozřejmě ve Středozemním moři, ale nefunguje na větších vzdálenostech, protože prostě mapové zkreslení vám z toho kurzu udělá úplně jiný, když prostě vyrazíte z tohohle přístavu tímhle směrem a budete se pořád plavit pod tímhle tím kurzem, tak samozřejmě nedoplujete sem, doplujete někam úplně jinam, protože mapy prostě mají nějaké zkreslení. Nicméně přesto až v podstatě do začátku 18. století tam tyhle ty čáry na těch mapách, námořních mapách se objevovaly a moje domněnka je taková, že se tam objevovaly čistě v jakési tradice, že prostě kartografové si předávali tuhle tradici, že takhle má vypadat námořní mapa, přestože na oceánské mapě tyhle ty směry už nedávají žádný smysl a vlastně teprve v průběhu 18. století tyhle ty čáry nahradila normální síť poledníků a rovnoběžek. Tím jsem se dostal nenápadně do 18. století, ale ještě než se do něj překlopíme, tak bych teda zrekapituloval to, jak se mořeplavci navigovali před 18. stoletím, čili základní navigační pomůcka je nautické spočtení, kdy podle kompasu vím, kterým směrem pluju a v měření rychlosti lodi vím, jakou jsem uplul vzdálenost a to mi umožňuje kreslit do mapy nějakou lomenou čáru s přibližnou polohou. Plus k tomu řada dalších přístrojů, které mi tu polohu čas od času umožňují ověřit nebo zpřesnit. V 18. století se stalo několik věcí, které navigaci námořní kompletně změnily. Ty věci byly celkem tři a já věřím, že minimálně dvě z nich určitě uhodnete. Sextant. Kompas ne, ten je mnohem starší. Chronometr, o tom už jsem tady mluvil. A schválně, jestli někdo přijde na tu třetí věc, která se stala. Ne. Tak to, prosím? No, oni ty tabulky s tím souvisí, ale ty tabulky zobrazovaly jednu konkrétní věc, kterou tady právě zmíním. Prosím, nultý poledník je taky pozdější. Ty tři věci, takže dvě už jsme zmínili, sextant nebo jeho předchůdce oktant, chronometr, čili přesné hodiny, a třetí věc je teorie pohybu měsíce. Já se k tomu za chvilku dostanu, o co vlastně jde, ale souvisí to s navigací taky poměrně důležitě. Tyhle tři věci současně umožnily měření zeměpisné délky. To znamená, já jsem říkal, že samozřejmě v minulosti oni nějaké ponětí o zeměpisné délce měli, protože prostě svoji přibližnou polohu znali, ale tyhle ty věci umožnily nezávisle tu zeměpisnou délku ověřit, prostě změřit. Když se rozhodli, že teď chci zeměpisnou délku, no takhle úplně to samozřejmě nefungovalo, že by si takhle luskli a měli, ale prostě občas se to dalo udělat. Protože z toho pouhého nautického spočtení samozřejmě ta zeměpisná délka vyšla, ale byla velice nepřesná. Oni to věděli a věděli to samozřejmě i jejich mecenáši, vlády, společnosti, obchodní a tak dále. To znamená, už v minulosti různí panovníci vypisovali ceny za vyřešení toho problému, za vynález vlastně metody, která umožní nezávisle a přesně určit zeměpisnou délku. Poslední takovou vypsanou cenou byla vlastně britská cena námořního úřadu, vypsaná právě začátkem 18. století a ta v podstatě jediná byla nakonec udělená v plné výši. Jen tak pro představu, to znění bylo zhruba takové, že cena byla 20 000 tehdejších liber, což jsou v přepočtu 2 miliony dnešních liber, za metodu, která umožní změřit zeměpisnou délku s přesností alespoň na půl stupně. Jo, čili to je 30 mil, čili 60 kilometrů na rovníku. Takhle zoufalí oni byli,
že takováhle přesnost jim stačila k tomu, aby tu cenu udělili. A tohle to právě ještě větší přesností umožnili tady ty tři věci. Jenom tady do kontextu, abych vás uvedl, o jakém období se bavíme, přelom 17. a 18. století, období vlastně velkých fyziků a matematiků. Newtonem to začíná, protože Newton byl vlastně první člověk, který vymyslel princip toho sextantu nebo oktantu, ale tak jako řadu věcí Newton to nepublikoval, takže to bylo nalezeno až v jeho pozůstalosti, takže ten skutečný kredit tedy byl připsán anglickému vynálezci nebo výrobci přístrojů Johnu Hedlimu. Takhle vypadaly tedy první oktanty a popíšeme si tedy, co vlastně ten přístroj umožňoval a v čem byl nějakým způsobem revoluční oproti těm předchozím metodám. Zde teda vidíme oktant, tady vidíme sextant. Rozdíl principiálně není žádný. Rozdíl v názvu je jenom proto, že oktant, ten rám toho přístroje vytínal jednu osminu kruhu, oktant, že jo, a u sextantu je to jedna šestina kruhu, ten rám je trošku větší, ale jinak princip zůstává stejný a já ho tedy popíšu spíš tady na tom sextantu. Zase se jedná o přístroj, kterým měříme nějaký úhel, úhlovou výšku hvězdy nebo slunce nad horizontem, v nejčastějším případě. Ten přístroj funguje následujícím způsobem. Tady máme dalekohled, ale stačil by tam obyčejný průzor, jako to měly ty historické oktanty. A tady jsou dvě zrcátka. Jedno z nich se otáčí spolu tady s tím ukazatelem úhlu. Vidíte, jak se otáčí, když s tím tady hýbu. A druhé zrcátko je tady pevné. A to je rozdělené vlastně na dvě poloviny. Jedna polovina je skleněná, druhá polovina je skutečně zrcadlová. Takže když se potom člověk dívá tady do toho dalekohledu, tak vlastně vidí zorné pole rozdělené na dvě poloviny. Jedna polovina skrz levou polovinu je vidět dopředu, zpravidla právě na ten horizont. A v pravé polovině vidí odraz nějakého objektu na obloze, který se mu tam dostane tak, že se odrazí nejprve od toho horního zrcátka, potom sem do toho zrcátka a potom do zorného pole. Ale vidí ho tam samozřejmě pouze v tom případě, že má tady nastavený ten správný úhel. Takže když se tady nastaví ten správný úhel, tak aby v zorném poli vpravo byla hvězda nebo slunce přesně na horizontu, tak potom tady vlastně si přečte tu úhlovou výšku. Sextant nebo oktant má výhodu v tom, že ho můžeme před měřením seřídit. Můžeme ověřit, jestli opravdu ukazuje správně, k tomu tady slouží různé stavěcí šroubky právě na ty zrcátka, které měly už ty původní oktanty. Takže tyhle ty přístroje, to je teda jedna výhoda a druhá výhoda spočívá v tom, že ty dva objekty v zorném poli, to znamená horizont a ta hvězda, se nám vůči sobě nepohybují. Když mám tady ten správný úhel a zanedbám to, že se mění úhlová výška hvězdy, ale ta se mění pomalu, tak vlastně vidím v tom zorném poli ten horizont i s tou hvězdou pěkně vedle sebe nebo v ideálním případě přímo na sobě. A dá se to přirovnat k tomu, jako bych stál na lodi a dalekohledem se díval prostě na vzdálenou loď nebo na horizont. To znamená, jediný pohyb, který musí nějakým způsobem eliminovat, je houpání lodi, ale to není problém, protože pořád koukám na horizont. Nemusím řešit to, že mi hvězda neustále utíká od někud z horního konce nějaké tyčky nebo z dvou průzorů pryč. Pořád ji vlastně vidím v zorném poli, takže to měření je ořád jednodušší než se všemi těmi předchozími přístroji a také ořád přesnější. Vlastně ty původní oktanty umožňovaly změřit ten úhel v přesnosti na několik úhlových minut a moderní sextant to umožňuje na zlomky úhlových minut. Jedna úhlová minuta je jedna námořní míle, čili necelé 2 kilometry. Čili s moderním sextantem, když člověk měří přesně, může určit polohu na pár set metrů při hodně přesném měření. Čili to byl první přístroj. Jak to souvisí s tou navigací a s měřením délky, k tomu se za chviličku dostaneme.
Další přístroj byl námořní chronometr. Ono se mnohdy říká, že námořní chronometr nebo přesné hodiny umožňující měřit čas na lodi byly vynalezeny v 18. století Johnem Harrisonem, ale to je taková strašně okleštěná historie. Samozřejmě ten vývoj trval několik století. První mechanické hodiny se objevily začátkem 16. století, prostě hodiny, které se natáhly nějakým tím pérkem, že? A potom teda odpočítávaly čas. Ale ten mechanismus je ještě starší, protože v podstatě vycházel z takových těch hracích skříněk, jo? Které se natáhly nějakým pérkem, pak se odvíjením toho pérka tam nějaký mechanismus točil. Samozřejmě první mechanické hodinky trpěli spoustou neduhů, jednak to péro se neodvíjí rovnoměrně, takže ten moment kroutivý se mění s časem, závisí všechno na teplotě, na tlaku a tak dále, na otřesech. A tohle všechno v průběhu těch staletí bylo třeba nějakým způsobem eliminovat a dokázal to až právě ten zmiňovaný Harrison. Ještě tam mám jednu vsuvku, která se týká kyvadlových hodin. Kyvadlové hodiny jsou extrémně přesné zařízení, když se dobře postaví. Mnohem přesnější než první námořní chronometry. Ale, jak si asi dokážete představit, na houpající se lodi prostě to tak nefunguje. Dokonce i kdybyste vymysleli plošinu, která bude neustále vyvažovat houpání lodi, tak to nebude fungovat, protože kromě náklonu tam máte ještě ty neinerciální síly, které na to působí a ty neodstraníte. I kdybyste nějakým zázrakem odstranili ty neinerciální síly, pořád to nebude fungovat, protože doba kivu, kivadla, závisí na tíhovém zrychlení a to se mění se zeměpisnou šířkou. Když v Praze přesně si řídíte kivadlové hodiny a přemístíte je do Českých Budějovic, tak se vám začnou rozcházet o 4 sekundy za den. Jo, čili i kdybyste všechny ostatní vlivy odsínili, tak pořád vlastně díky tomu, že na lodi se často zeměpisná šířka mění, tak tam bude tenhle ten vliv. Jo, čili kyvadlové hodiny na to můžeme zapomenout, ale samozřejmě takové pokusy byly i v minulosti, ale neuspěly. Takže první vlastně mechanické hodiny, které byly dostatečně přesné, aby umožnili měření času na lodi, vyvinul až Harrison. Tady máme na ukázku jeho původní pokusy, což byly takové ohromné skříně, ale to byly slepé uličky a v podstatě ty poslední jeho chronometry připomínaly vzhledem takové ty kapesní hodinky, takové ty cibule. Dokonce ani Harrison sám ještě nepoužíval pojem chronometr. Ten je trošičku pozdější, do té doby se prostě říkalo přesné hodiny, hodinky. A teprve jeho jeden z následovníků, londýnský výrobce hodin John Arnold, když sestavil svoje hodiny číslo, výrobní číslo 36 a proměřil jejich chod, tak zjistil, že jsou tak přesné, že by si to zařízení zasloužilo nové označení, vlastně vymyslel ten pojem chronometr. V průběhu 19. století potom ty chronometry získali celkem standardní tvar, byl to takovýhle budík usazený v kardanově závěsu v nějaké krabičce a v podstatě až do příchodu křemíkových hodin v polovině 20. století se ten vzhled ani to zařízení samotné nějakým významným způsobem nezměnilo. Samozřejmě, když máte na lodi chronometr, tak se nemůžete bezhlavě spoléhat na to, že je přesný, protože žádné hodiny nejsou 100% přesné. Takže se to řešilo někdy tak, že třeba měli těch chronometrů na té lodi víc a nějakým způsobem ty časy průměrovali. A když opravdu jim šlo o přesný čas, tak těch chronometrů měli skutečně hodně. To byl případ takových různých objevitelských expedic. Možná znáte loď Beagle, na které se plavil Charles Darwin, tak tam měla na palubě 22 chronometrů, takže v té kapitánské kajutě, kde všechny byly uskladněné, to muselo vypadat jak v hodinářství, jak to tam všechno tikalo a oni potom ten čas určovali vlastně s průměrováním všech tady těch chronometrů. Nebo když se nějaký odchýlil moc, tak bylo jasné, že je vadný. A pojďme tedy se podívat na to,
jak to souvisí s tou zeměpisnou délkou. Člověk tak nějak tuší, že čas a zeměpisná délka jsou spolu svázány, protože máme různé pásmové časy. Je jasné, že díky rotaci Země některé úkazy na obloze, čím víc jdeme na východ, tak se odehrávají dřív a dřív. Je to tak? My máme o hodinu víc, než má Londýn, takže u nás to všechno nastává dřív. Říkám to dobře. Což prostě souvisí s rotací Země. Takže princip měření délky spočívá v tom, že já zjistím například, to je jedna z možných metod, kdy nastalo poledne, teď na mojí poloze, a porovnám to s časem, kdy nastalo poledne třeba v Londýně, na nějakém referenčním poledníku. Dneska to můžu udělat tak, že zavolám kamarádovi a ten mi řekne, teď nastalo poledne u mě a já čekám, měřím čas a kdy nastalo poledne tady, tak si určím rozdíl těch dvou časů a mám rozdíl zeměpisných délek. Oni samozřejmě tehdy si tomu kamarádovi nemohli zavolat. Oni si ten čas pro ten Londýn museli vést sebou a to právě umožňoval ten chronometr. To znamená, chronometr jim ukazoval londýnský, teda Britům konkrétně, přesně řečeno greenwichský čas a oni zjistili například okamžik pravého poledne na lodi, podívali se na ten chronometr a zjistili, že chronometr ukazuje 14:30 britského času, takže bylo jasné, že jsou o 2,5 hodiny posunuti oproti greenwichskému poledníku. Jedna hodina představuje 15 stupňů zeměpisné délky, takže z rozdílu poledne v tom, na té jejich poloze a poledne, které v Greenwichi nastalo před 2,5 hodinami, věděli, že jaká je jejich zeměpisná délka. Čili tím se dostáváme k měření takzvaného místního času. Oni potřebovali znát ten referenční čas v Londýně a místní čas, který určili například z pravého poledne nebo nějakým způsobem změření výšky slunce nad horizontem. Do toho nebudeme zabíhat do podrobností, ale měřením výšky slunce můžeme určit místní čas, porovnat ho s tím referenčním časem. Ale tím se dostáváme k měření výšky a na to potřebujeme přesný přístroj. Nemá smysl mít přesné hodiny, které mi přesně ukazují referenční čas v Londýně, když nejsem schopen přesně změřit svůj místní čas. Když mám přesný čas referenční, ale špatně ten místní, tak zase mám blbě zeměpisnou délku. Takže současně s tím potřebuju přesný přístroj pro měření výšek třeba slunce a to právě umožňoval ten oktan. To znamená, jedno bez druhého by nefungovalo. Stejně by jsme měli zeměpisnou délku na nic, kdyby jsme místní čas určovali těmi pravěkými metodami podle těch předchozích přístrojů. Tím jsme tedy vysvětlili ty dvě důležité věci, chronometr a oktant. A ještě tady máme tedy tu třetí důležitou věc, metodu lunárních vzdáleností. O co jde? Tím, jak se měsíc, nebo měsíc vlastně obíhá kolem Země, že jednou za měsíc oběhne Zemi kolem dokola, a ten jeho pohyb si můžeme představit jako jakési hodně pomalé hodinové ručičky. Už v podstatě ve starověku napadlo astronomy, že tohle to by se dalo použít k nezávislému určení nějakého univerzálního času. Že prostě, ať jsem kdekoliv, vidím, kde zrovna mezi hvězdami se nachází měsíc a když popíšu, jakým způsobem ten měsíc obíhá, tak tohle to můžu použít jako takové nějaké hodinky. Kdyby pohyb měsíce kolem Země byl přesně rovnoměrný, tak je to úplně jednoduchá elementární věc. Ale tohle bohužel neplatí. Měsíc obíhá kolem Země po eliptické dráze, takže jeho pohyb je nerovnoměrný. A ještě ke všemu navíc ta eliptická dráha není pevná v prostoru, různě se stáčí a tohle to na tom si astronomové a fyzikové vlastně v předchozích stoletích mnohokrát vylámali zuby a vlastně prvním člověkem, který úspěšně popsal, jakým způsobem se pohybuje měsíc kolem Země, byl Newton. Takže to jsme právě na přelomu 17. a 18. století. Takže bylo možné na základě teda nejenom Newtonovy teorie, ale i potom těch dalších prací Eulera a Leibnice
sestavit vlastně, nebo předpovídat polohu měsíce kolem Země dlouho dopředu a začaly vznikat tabulky těchto poloh, takzvaný námořní almanach. Tady se pak můžete přijít podívat na to, jak vypadal. První námořní almanach vyšel pro rok 1767 a v podstatě vypadal tak, že kromě jiných údajů byly v něm tabelovány úhlové vzdálenosti mezi měsícem a sluncem nebo nějakou jasnou hvězdou na obloze pro každé 3 hodiny v roce. Jo, pro každý den, pro každou 3. hodinu. To znamená, navigátor potom vzal oktant, změřil úhlovou vzdálenost mezi měsícem a nějakou právě tou hvězdou nebo sluncem na obloze a na základě tady těch tabulek a nějaké interpolace mohl určit ten referenční přesný čas a ověřit si na základě toho, že mu chronometr na lodi jde dobře. To byla vlastně nezávislá metoda, která umožňovala určovat přesný čas. Říkal jsem, že vzal oktant a změřil tu vzdálenost, ale oktantem můžeme měřit úhly jenom do 90 stupňů a víc ne. Samozřejmě měsíc na obloze od jasných hvězd a slunce může mít různou vzdálenost, i větší než 90 stupňů, takže byly takové různé snahy vytvořit přístroj ekvivalentní oktantu, ale který umožňuje měřit úhel od 0 do 360 stupňů, ale to je přístroj zbytečně složitý. Nakonec vlastně vznikl kompromis, přístroj, který umožňuje měřit úhly od 0 do 120 stupňů, a to je sextant, protože vždycky aspoň, nebo do 120 stupňů od měsíce vždycky najdeme nějakou jasnou hvězdu na obloze, aby jsme ten úhel mohli změřit. Takže takhle vlastně vznikl sextant z oktantu. Jenom rozšířením té stupnice. Zmíním ještě v rychlosti jednu navigační metodu, která potom koncem 19. století nahradila to měření polárky nebo slunce v poledne k určení zeměpisné šířky a to porovnávání těch časů k určení zeměpisné délky. Ta metoda spočívá v následujícím fíglu. V podstatě umožňuje určit polohu obě souřadnice zaráz z 2 měření nějakých 2 objektů na obloze. Zase se bavíme o měření úhlové výšky. Musím znát ale takzvané substelární body těch objektů. Tady mám 2 vlastně hvězdy někdy na obloze nebo ve vesmíru. A na povrchu Země, když pomyslně spojím tu hvězdu se zemským středem, tak dostanu její substelární bod. To znamená, kdybych se nacházel přesně v tomhle místě, tak tu hvězdu uvidím přímo nad hlavou. Což samozřejmě v praxi takhle většinou není. Ta hvězda je nějaké výšce nad obzorem, kterou já si změřím. A čím jsem dál od tohohle bodu, tak tím je ten úhel menší než 90 stupňů. To znamená, moje vzdálenost od tohohle bodu v podstatě souvisí s tou výškou té hvězdy nad obzorem. Takže z toho jednoho měření já v podstatě můžu dostat svoji úhlovou vzdálenost po zemském povrchu od tohohle bodu, čili vím, že jsem někde na takovéhle kružnici, a když udělám podobné měření pro nějakou jinou hvězdu, tak vím, že současně jsem na takovéhle kružnici a v jejím průsečíku je moje poloha. Ale musím mít tabulky, které mi říkají, kde na zemském povrchu se nacházejí tady ty substelární body těchto objektů na obloze. Blížíme se ke konci 19. století. Lok, takový ten, tu šňůru na cívce, nahradilo přesnější zařízení, vrtulka, která byla tažená za lodí neustále, a vlastně ty otáčky té vrtulky se přenášely šňůrou na takový budík. Pořád měříme rychlost lodi nebo uplutou vzdálenost lodi vůči vodě, což je samozřejmě nepřesná metoda, ale na rozdíl od občasného hození toho dřívka do vody, tady v podstatě máme přístroj, který neustále integruje tu naši uplutou vzdálenost, takže je to mnohem přesnější záležitost. Hodiny. Pardon? Hodiny. Už jsem přešvihl čas, ale slibuju, že během pár slajdů skončím. Už je nebudu otáčet, protože další půl hodina už to nebude. Jak souvisí s navigací telegraf? V roce 1866 se poprvé podařilo natáhnout telegrafní kabel
mezi Evropou a Amerikou, což umožnilo poprvé velice přesně, nebo mnohem přesněji než dosud, určit rozdíl zeměpisných délek mezi oběma kontinenty. Jak to souvisí s telegrafním kabelem? Čas. Vlastně telegrafní kabel umožnil se synchronizovat přesně ty hodiny na těch dvou kontinentech, protože do té doby si buď to ti navigátoři ty hodiny tam vezli a pak je vezli zpátky, anebo teda používali tu metodu lunárních vzdáleností, ale ta není samozřejmě tak přesná jako rychlost šíření signálu, že jo, v kabelu. Občas někdo odpoví, když se takhle ptám do publika, že to spočívalo v tom, že změřili dílku toho kabelu. Ale to by si museli být jistí, že ho opravdu natáhli po nejkratší vzdálenosti, což samozřejmě věděli, že to tak není. Tohle umožnilo synchronizovat časy mezi místy s telegrafním spojením a samozřejmě bezdrátový telegraf začátkem 20. století tohle to umožnil pro kterékoliv místo na Zemi vybavené bezdrátovým telegrafem, takže loď, která měla na lodi bezdrátový telegraf, si mohla hodiny prostě synchronizovat na základě právě toho šíření, těch šíření, těch časových signálů. Radio navigace v podstatě potom v průběhu 20. století, nechci říct, nahradila astronavigaci, to ještě zdaleka ne, za chvilku si vysvětlíme proč, ale jenom nějaké ty základní metody, jak to zhruba může fungovat. Nejjednodušší vlastně radionavigační metoda spočívá v tom, že na pobřeží máme nějaké vysílače, které třeba na základě morzeových signálů jsme schopni rozlišit od sebe. A na lodi máme zařízení, kterým hledáme, z kterého směru přichází ten nejsilnější signál z toho daného vysílače, takže jsme schopni zjistit, kterým směrem je který z těch dvou vysílačů. A když tyhle ty dva směry zakreslíme do mapy, tak dostaneme průsečík dvou linií a dostaneme svoji polohu. Samozřejmě, čím jsme dál od pobřeží, tím je ta přesnost horší. V průběhu druhé světové války vznikla metoda, nebo vznikly takzvané hyperbolické systémy. Popíšu ve stručnosti, o co jde. Představte si, že bychom byli schopni měřit dobu šíření signálu z toho vysílače někde na pobřeží do našeho přijímače na lodi. Kdybychom tohle změřili, tak máme z doby šíření signálu vzdálenost od vysílače, takže si můžeme udělat zase kružnici na Zemi a když budeme mít vzdálenost od druhého vysílače, tak máme dvě kružnice a máme jejich průsečík a svoji polohu. Ale tohle z toho udělat nejde, protože my na té lodi budeme mít vždycky méně přesné hodiny, než jsou na tom vysílači. Prostě my nevíme, kdy ten vysílač ten signál vyslal, aby jsme byli schopni změřit dobu šíření toho signálu k nám na loď. Ale to, co jsme schopni změřit, je rozdíl časů mezi příchodem signálu z jednoho vysílače a z druhého vysílače. Jo? Přijde jeden signál, máme samozřejmě elektronické zařízení na lodi, které zaznamená příchod jednoho signálu, měří čas, přijde druhý signál, mám rozdíl času. Čili z rozdílu času mám rozdíl vzdálenosti mezi jedním vysílačem a druhým vysílačem. A křivka, která má tu vlastnost, že každý její bod má stejný rozdíl vzdálenosti od dvou bodů, je hyperbola. Takže na základě takového měření dostanu v mapě hyperbolu, proto hyperbolické systémy, že vlastně ta linie, která určuje moji polohu, není přímka ani kružnice, ale hyperbola. A zase, když mám dvě takovéhle měření, tak dostanu dvě hyperboly a v jejich průsečíku mám svoji polohu. Pořád se jedná ale o měření na základě vysílačů, které jsou umístěné někde na pobřeží, to znamená se zůstající vzdáleností od pobřeží, přesnost tady těchto systémů klesá a tady vidíme mapu, která víceméně zobrazuje, jaká přesnost až do konce někdy 90. let těchto systémů byla s čili v podstatě vidíme, že, nebo ne, jaká přesnost, do jaké vzdálenosti od pobřeží se daly tyhle ty systémy použít a vidíme, že na otevřeném oceánu ani takovýhle systém nám nefunguje a z toho plyne jeden důležitý závěr, že v podstatě
až do téměř do konce 20. století v podstatě na otevřeném moři se používala astronavigace k určení polohy spolu samozřejmě s nautickým spočtením, čili kurz a rychlost lodi. U moderních lodí se nic za lodí netáhlo, ale počítali se otáčky lodního šroubu. Vlastně. Tím se určuje uplutá vzdálenost u velkých lodí. A tuhle metodu v podstatě vytlačili až GPS-ka, satelitní navigační systémy. Jenom v rychlosti, jak to funguje, zase bychom si mohli představit, že budu měřit vzdálenosti od družic, takže když změřím vzdálenost od jedné družici, od družice mám kouli v prostoru, od druhé družice mám druhou kouli, průsečík dvou koulí je kružnice, od třetí družice mám třetí kouli v prostoru, průsečík koule a kružnice je bod. Ale takhle to zase nefunguje, protože vždycky hodiny v mém přijímači jsou mnohem méně přesnější než hodiny na těch družicích, takže já nemůžu měřit přímo vzdálenost k té družici, já musím zase měřit nějaké rozdíly, to už se tak úplně jednoduše vysvětlit nedá, ale vlastně musím určit současně svoji polohu, čili tři souřadnice a čas, takže k tomu, abych určil tyhle ty čtyři souřadnice za ráz, potřebuji aspoň čtyři družice vidět na obloze. Samozřejmě dneska jich tam vidíme, nebo vidíme ty naše přístroje, jich tam vidí mnohem víc. A kdo má chytrý telefon vyrobený po roce 2011, tak aniž byste to tušili, tak vlastně ty GPS čipy v těch telefonech, kromě toho amerického GPS, jsou schopny vlastně přijímat i signál z ruských družic. GLONASS, Evropa vyvíjí svůj navigační systém Galileo, který by měl být dokonce ještě přesnější o něco než americký systém GPS a měl by umožňovat v omezené míře oboustrannou komunikaci mezi tou vaší krabičkou a těmi satelity, protože u GPSky to funguje vždycky jednostranně. Vždycky vlastně družice vysílají signál a ta vaše krabička nebo čip v mobilu jenom přijímá vlastně ty signály. Zatímco u Galilea by to mělo fungovat tak, že si budete moct třeba přivolat pomoc, vyslat nějaký tísňový signál. To dneska, tahle možnost dneska samozřejmě existuje. Jsou satelitní systémy, které umožňují zavolat si o pomoc ze kteréhokoliv místa na Zemi, ale je to systém, který je oddělený vlastně. Jsou to další družice, které s těmi GPS družicemi nějak úplně nesouvisí. No a tím já úplně asi skončím. A než tedy uděláme přestávku a potom diskuzi, tak se s vámi nerozloučím tímhletím heslem. Ochraň loď před pobřežím a ona tě ochrání před mořem, abyste nedopadli jako Schettino. Děkuji za pozornost. Tak děkuji Petrovi za zajímavou přednášku. Můžu se přihlásit? Ano, tady je první otázka. Jak tohle ta loď, když jste tak teď dopadl, to jsme nikoukáme, jak dál Pernil 6 a víme teda, já jsem o tom četl něco, že dostal příkaz, aby pro ty výlety, protože aby lízní pobřeží, a lízní tam z Kaliska, prostě tam se pár metrů je 16 těch věcí, já jsem mu to mohl stát. No, protože jedna věc je, přesná poloha a druhá věc je přesná mapa. Jako k čemu vám je, že víte přesně, kde jste, když nevíte, že pod váma je skála, která není vyznačená na mapě? No jasně, no. Tak jsi se nekoukal. A nebo jsi nekoukal do mapy, no. Nekoukal jsi na Echolot. Já jsem byl 10 let na jedině 1000 km pobřeží, protože když na jedině na Jadraně a vím, že Echolot a furt nekoukají dole, jak máme holku. Co chvíli, jo, ale... Tak jsme prostě nechlo kouká dolů pod tebe, že jo, ale nebudu před tebe, a když na to nevíš, to vědeš, tak už je pozdě, jakoby, že jo. Tam se zvědá pobřeží, to prostě... No, on je na nějaký vůbec toho něco takovýhle. Tohle potvora, než se zastavíte a uhne, tak to asi chvíli trvá. A lodě dneska používají na tyto navigace echoloty, teda do hloubky a jdu takový ty před sebe takový ten směr, jak aby měli to mapování. To je taky navigace. To jasně, no. Používá se radar, že jo, jednak na pobřeží, jednak na ostatní lodě, ale
echolot normální, co jako ten nejdůležitější ukazuje hloubku, ale že by jako viděli tvar dna před sebou, to nevím teda, že by se používalo na lodích. Proto to už je vlastně, to už je 3D informace, že jo? Že to je, samozřejmě to je zajímavé jenom u pobřeží, tak oni většinou jsou někde na moři nad volným, oni vyplouvají ty velké lodě, že jo? Ale přece u pobřeží, ale ty výletky by to měly mít. Že... Když se mapuje mořské dno vlastně echolotem, tak ty lodě skutečně musí prostě takhle křižovat tu oblast, aby měli vždycky tu hloubku, že jo? Když máte hodně informací o hloubce, která je pod váma, no, tak máte tvar mořského dna. Ale dopředu vlastně to funguje velice nepřesně. Jo. Co odrazem? Jedině, že by tam něco bylo, že se pak zvedá nějaký masiv. Ta stěna musí být víceméně kolmá ke směru toho šíření. Že jo. Takže buď to odraz od dna, anebo prostě náhodně, že tam teda se bude před nima zvedat strmá stěna, no tak ta se k ním odrazí taky, no, ale... Ale vy nemáte jako samozřejmě takhle zkušenosti, když jste na... Mám, ale ne takhle, s takhle velkýma lidima, takže to fakt nevím, co tam používají. Ano, pan Nevypad. Můžu se zeptat na jednu věc, jak přesný je Gonio? Vím, že podle něj lítali letadla, že podle něj lítali třeba bombardéry za druhé světové války, tam měli ten systém Kinkenbein, podmocí kterého s poměrně velkou přesností dokázali letět naslepo poměrně daleko, ale když se dělá navigace na vzdálený dlouhovlnný vysílače, ta by měla být přesná poměrně i na dlouhé vzdálenosti. Tam ty úhly jsou poměrně velký. Nevím úplně přesně, jak to funguje, nebo teda jak se to mění, ale ono taky něco jiného je, když jste jako na povrchu moře v podstatě, že jo, protože ten signál se šíří přímo. Takže když máte z letadla přímou viditelnost toho vysílače. Ne, u té dlouhovlny tam to šmíruje po povrchu země, to je přízemní vlna dlouhého dosahu. No, jako tomuhle já úplně moc nerozumím, tomu šíření vlastně, těchto právě proto jsou ty majáky, pokud ještě jsou, tak jsou dlouhovlný, tam, kde ale je... Ale jaká je přesnost, to netuším. Ano. Vy se tam mali přednášku ohledně toho, když ten zájemce o té polohy a tuhle navigaci leží, je na tím. Ale ono je to záležitost i na orbitě třeba, že třeba nějaký modul má pod nějakým uhlem, aby si nezbořel, ale zase nemenším, aby ho to neodrazilo jako pružná nějaká hmota. Pod kolem toho hledu taky můžete něco říct. No, to by bylo na samostatnou přednášku, ale tam vlastně při této jako vesmírné navigaci, tam vždycky je třeba rozlišovat vlastně dvě věci, nebo ne rozlišovat, oni samozřejmě spolu souvisí, jo. Jedna věc je orientace té kosmické lodě nebo modulu v prostoru. Jo? Jak je vlastně orientovaná, aby věděli, když potřebují dělat změny dráhy, kam míří její raketový motor. To se dělá vlastně, když se teďka na chvilku zapomeneme na lodě s lidskou posádkou, tak u vlastně autonomních sond tam jsou senzory vlastně na slunce a na jasné hvězdy, prostě elektronické senzory, které dokážou rozeznat důležité hvězdy na obloze, dokážou najít, kde je slunce a prostě podle toho spočítat, jak je natočená vlastně ta loď v prostoru. To je jedna věc. Druhá věc je, že musíme vědět, kde je ta sonda a jakou rychlostí letí. Že? Z toho, to jsou dvě informace, které potřebujeme, polohu a rychlost potřebujeme k tomu, aby jsme určili její dráhu třeba kolem Země nebo kolem slunce. Tyhle ty dvě věci, poloha a rychlost, se měří vlastně průběžně, a to zejména z šíření signálu ze Země k té sondě. Jo? Vlastně měření toho, té časové prodlevy, my známe vzdálenost sondy od Země, a když tohle měříte neustále, prostě průběžně máme víc takovýchhle měření a současně víme,
že ta sonda buď to obíhá kolem Země, nebo obíhá kolem Slunce, tak s několika měření poloh nebo vzdáleností můžeme spočítat její polohu a rychlost současně. Vlastně spočítat v podstatě její dráhu. Tak je to takhle trošku jasnější? No. Jak je s navigací u ponorek? No, ponorky vlastně, když potřebují opravdu přesnou polohu, tak se musí vynořit. Nicméně už vlastně se začátkem dlouhých letů se začaly vyvíjet takzvaný inerciální systémy. V podstatě jde o to, že máme nějaký gyroskop nebo zařízení s gyroskopem, s rychle rotujícím setrvačníkem, nebo spíš se soustavou setrvačníků, který měřej zrychlení, který působí, ať už teda na letadlo, tak se to dělalo původně, nebo na ponorku. Když máme informaci o tom, jaký v kterém čase působí zrychlení, tak ji můžeme převést na to, jak se měnila rychlost vlastně toho tělesa, takže integrací, a z toho dostaneme ze změny rychlosti zase integrací dostaneme změnu polohy. Co si tak nějak pamatuju, co jsem někde čet nebo slyšel, tak zkoušeli vlastně u velkých jaderných ponorek, jaká chyba se jim akumuluje vlastně na dlouhé plavbě pod hladinou jenom na základě těch integrací, a zkoušeli, myslím, obeplout zeměkouli nebo nějaká zhruba taková vzdálenost to byla, a chyba se jim naakumulovala na 200 metrů, což je vlastně neuvěřitelná přesnost. Jo. Ano, tak já bych zase k tomu kosil. Mě to zajímá prostě třeba se taková věc, že co se kdy od Bernardu Brownovi, okolo měsíce, že tam neurčili přesně střední vzdálenost měsíce, když tam prostě ty Američané měli výstřely prostě ty Apollo. A on tehdy řekl, že ten údaj je blbé a že se tam vyhli asi o 150 tisíc kilometrů, což je hodně. Měsíc je vzdálený asi... No jo. No prostě měsíc je 300, zhruba 400 tisíc. Ne, tak to je moc. No, střední vzdálenost, no. Víte o tom něco? Protože kvůli tomu sundali z toho šéfství NASA, toho raketového programu, a uklidili ho potom do nějakého ajťáckého prostě místa. Není to tam nic. A jde o tu klíčovou věru, zájemno jsou měsíce teda. Což jako, bylo to v 60. letech, ty výlezy neměly, jak to bude změřit. A někdo tam ze vzadku na nás, zvláště mě. Jasně, no, ale jako s takovouhle nepřesností, nebo s mnohem větší přesností byla známá vzdálenost měsíce už jako v minulosti, jo, protože víme, že jo, můžeme změřit velikost měsíce vůči velikosti Země při měsíčních zatměních. A když známe velikost měsíce vůči velikosti Země, no, tak z jeho úhlového rozměru na obloze můžeme určit přibližně jeho vzdálenost, a tahle přesnost je mnohem větší než 150 tisíc kilometrů, což je třetina té vzdálenosti, že jo. Takže... Tam byla to námítka, že pokud takovou, nevím, jestli to bylo tak, já jsem to řekl teda, že jsem ho, že střelil, jak se říká, a že prostě na přesnosti, když si vezmete tu raketu, která se přepočítávalo palivo, kvůli policie Olkovské rovnici, tak tam si každá tuna prostě vlastně šetřila, jo. A bylo důležité, tak jako, že vlastně by nemohli ani nebylo to spíš 150 tisíc metrů, jako 150 kilometrů? Tomu by se asi dalo věřit. 150 kilometrů je už hodně malá vzdálenost ve srovnání s to vzdáleností prostě prostě 15-20%, což by bylo docela taky jako divné, ale když to tam prostě jako vyšlo to, že prostě jsou tam z té funkce, tak to bylo jako zajímavé. Já nevím, že jste astronom, jestli se o tom něco vědělo, že
měsíc tyhle ty věci, pojďme ty vtávnosti. Děkuji. Tak, tam mám otázku ještě. Taková možná pokupa, ale když se tady pracovalo s tím úhlem, tak kdy vlastně to už znamenalo, že je země kulatá. A kdy teda vlastně oni s tím přišli? Že to je známý, to je známý v podstatě už od starověku, jo? Takže nevíme přesně, kdo na to přišel, ale už jak on se jmenoval, že měřil vlastně poloměr země na základě toho, že už viděli, že když jdou na jih, takže slunce kulminuje ve vyšší a vyšší výšce, že jo? Což i ta polárka, že jo? Nebo ten pól oblohy, když se posunujeme víc a víc na jih, tak nám klesá a jediný možný vysvětlení tohohle toho jevu je to, že prostě země je kulatá. Jo? Takže oni ve starověku věděli, že země je kulatá. Mimochodem taková ta představa, jakože ve středověku byla že si ve středověku lidi mysleli, že země je placká, tohle je výmysl z 19. století. Když se v 19. století vlastně vymezovala nejenom darwinistická teorie, ale obecně věda proti církvi, tak si nějaký lidi vymysleli, že církev ve středověku tvrdila, že země je placatá. Jo? Ale když se podíváte do historických spisů, knih ze středověku, těch skutečných historických, tak tam nic takového není. Jo? Takže oni samozřejmě věděli, že země je koule. A v podstatě jako, když země měla být, že jo, středem vesmíru, jak by mohla být země středem vesmíru, kdyby byla placatá, že jo, to prostě jako nedává smysl, jo. Můžu se ještě zeptat? Já bych se zeptal na jednu věc. Skandinávie je plná přirozeného nerostu magnetického, což je teda magnetovec. Což je magnetovec, je divný, že už tenkrát neměli možnost magnetického zjištění, protože ta vlastnost toho magnetovce je známá v těchto místech v podstatě odedávna. Mm-hmm. To, že se směruje jedním směrem, když se položí na lodičku do vody, jo, takže ta se stočí přesně stejným směrem, takže je zvláštní, že by tuhle tu věc už za starověku neznali. Zvláštní to je, ale třeba to znali, třeba nikoho nenapadlo, že se to dá takhle použít. Nebo to někoho napadlo, ale ta informace zanikla, prostě dneska o ní nevíme. Jo? Což samozřejmě všechno, co víme o historii, je znova těžkopádně vydobitý, že jo? Z pár zlomků informací, které se nám zachovaly. A tohle je zrovna informace, která se buď to nezachovala, nebo na ní tehdy nikdo nepřišel. No? Takže vyloučit se to samozřejmě nedá. Pán vzadu ještě, Slavy, ty. A teď prosím vás na CERNu, www.cern.cz vyšlo článek, že nějaké lodě plující v Černém moři u pobřeží Krymu najednou navigační systém GPS zaznamenal, že plují ve vnitrozemí, v ruském vnitrozemí a bylo tam nějaké porušení. Víte o tom něco, nebo jak by to šlo udělat? No, GPSka se dá rušit celkem jako, no, jednoduše to jako zjednodušuju, ale v podstatě, když si umístíte na zem vysílač, který bude vysílat podobný signál jako ty družice, ale z úplně jiného místa, no tak ten váš přístroj, co začne vyhodnocovat, bude z toho zmatený. Že jo? Takže tohle to samozřejmě je možný rušit. Pozemní vysílač je vždycky silnější. No jasně, jasně, takže on ho přehluší. Že jo? Takže tohle to v principu je možný. Tu událost, kterou zmiňujete vy, to nevím, jako jo, to jsem asi nezachytil, ale když se testujou ty přijímací přístroje, no, tak to se samozřejmě dělá na zemi, kde máte místnost odrušenou od vnějších vlivů a máte tam vysílače, které napodobují vysílání těch družic, tím se testuje, jestli ten přístroj funguje správně. To znamená, ta metoda existuje. Když to uděláte prostě dostatečně výkonný, tak tím můžete takhle ty signály rušit. Tak, Robert, se vás můžeme poprosit předchozí slide, jestli byste mi tam na chvilku nedal. Jinak zatím děkuju. Já jsem...
Tak, já bych se to tady na začátku, tam byla ta mapa a byly tam ty temné oblasti, kde není vědět to obřeží, kde na tu Hontumiska na východ, tak to je daný teda pozvolným stoupání toho pobřeží, tam je to severní Africe, nebo? Je to daný, no jasně, že tam nejsou žádný vysoký hory, které by byly vidět. Jo, jasně. A potom, vzpomněl jsem teda legendu o Brunsvíkovi, kde byla nějaká ta hra, že oni nemohli odplout. Jo, tam magnetická hora. No, je známý něco takového, že... To je jenom taková jako... historická představa, protože když se právě do Evropy dostal ten kompas, tak oni netušili, proč ukazuje na sever. Oni nevěděli nic o zemském magnetismu, ale věděli, že kompasovou střelku přitahuje magnet. Takže si představovali, že někde na dalekém severu je prostě ohromná magnetická hora, která má tak obrovskou přitažlivost, že i na tuhle tu vzdálenost přitahuje prostě tu střelku toho magnetu. Takhle oni si zdůvodňovali, proč ukazuje střelka magnetu k severu. Jo, takže to byla jen taková představa, že někde takováhle hora prostě existuje. A druhá věc je ta, že potom, když se začali plavit přes oceány, tak si všimli něčeho, čemu říkáme dneska česky magnetická variace, anglicky magnetická deklinace, že ta střelka nemíří pořád na sever. A to je díky tomu, že ten pozemní magnetický pól je vychýlený, že jo, vůči rotační ose Země. A původně, ze začátku to vypadalo tak, nebo ono to tak je i v současnosti. Když půjdete přes Atlantik do Ameriky, tak tahle ta odchylka narůstá. Což je jenom shoda okolností daná tím, kde je ten magnetický pól. A oni si mysleli, že prostě americká pevnina je nějakým způsobem magnetičtější než ta evropská a že to způsobuje ten americký kontinent, protože prostě cestou tam se ta odchylka zvětšovala, cestou zpátky se zmenšovala. Jo? Takže to jako vyvolávalo taky tyhle ty představy, že někde můžou být nějaký takovýhle hory, které jsou hodně silně magnetické. Ale potom samozřejmě tahle představa asi vedla k tomu, že si někdo vymyslel prostě nějakou takovouhle pověst, jo? Ale že by se ve skutečnosti něco takového stalo, to asi ne. Ne. Že by to z lodí vytrhávalo hřebíky, což taky jsou takový jako pověry prostě námořnický, že když připlujou tady k takovýhle hoře, takže loď s kovovýma hřebíkama prostě se potopí, protože to z ní ty hřebíky vyrve. Proto je dělal viděný. No. No, ne, není nic takového, takhle silný magnetický anomálie prostě nejsou na Zemi. Martin? Zase to taká je příčina té magnetické deklinace, jak to je to, že to zemský jádro rotuje trochu jinak, než celý globus? Takhle, já musím se přiznat, že možná ještě spíš než ptát se na příčinu magnetické deklinace bychom se mohli ptát na příčinu vůbec samotného zemského magnetismu. Já jakožto negeolog se vždycky na to geologu ptám a vždycky dostanu odpověď, která mě neuspokojí. Takže z toho jako si dělám takový závěr, že oni možná ani geologové, samozřejmě tušíme, že je to prostě pohyb vodivých kapalných materiálů. Vodivých materiálů. A když je to pohyb, no tak je jasný, že musí to být asi kapalina v tom zemském jádře, je železný, takže je vodivý. Tohle to vyvolává ten zemský magnetismus, ale jak konkrétně ten mechanismus funguje, není tak úplně jasný, takže tím spíš si myslím, že vám asi nejsem schopný odpovědět na to, proč teda je to vychýlený oproti rotační ose. To samý, jasně. No, no. Tak já si přičeval. No, ta s tím taky nějakým způsobem souvisí, konec konců na Slunci se to děje jednou za 12 let, jo, takže ani tam ta příčina, tam se to vysvětluje tak, ono asi ty sluneční fyzici tu příčinu znají, akorát, že ono se to nedá říct jednou větou, že jo, tam to souvisí s tím, že Slunce nerotuje jako celek, ale ty jednotlivý místa na Slunci, ať už teda se vzrůstající šířkovou souřadnicí, ať už s pohybem do středu Slunce, rotujou jinou rychlostí. To je ta primární příčina jednak toho,
že slunce má magnetické pole a jednak toho, že se přepolovává. Takže zřejmě podobnou příčinu by se mohli hledat jako v tom zemském jádře. Nebo to bude ještě pozůstat, že když to nás pečným na zasad měsíc, jo, a vychýl nás, tak v tu chvíli už to jádro nějakým způsobem to... Určitě bylo kapalný. A ten posunutý, kdyby se vyčaže ustále, ale to je ten rozdíl. Jsme jenom teda mimochodem se mění, že jo, ten rozdíl. Jasně. A jednou za nějaký nepravidelný, ale dlouhý interval se ty póly přepolujou úplně. Ne, to je, že prostě, že když máme ten geografický a ten magnetický, tak no, on to se cestuje, pohybuje, že jo. Já nevím, teď se momentálně přibližil, ale to je on. On dělá takový, on dělá takový smyčky, no. Tak ještě tady pán. Teďka se u nás něco zmenšuje naši. Občas často na knihách jsem psal, že námoří, nebo ten kapitán lodi pluli někde, že aha, tak tady je obratný hradka a teď něco. Jak je důležité, tak ten pojem obratný hradka pro námoří dlouhé plavby? Nějak. I vlastně při překročení rovníku se dělá ceremonie pro námořníky, kteří to zažívají poprvé, vlastně přeplutí rovníku, ještě dneska vlastně dělají z toho takový teátr na lodích, ale jako pro tu samotnou plavbu to nemá žádný význam, je to prostě jenom významná kružnice na lodi, ale že by se něco zásadního změnilo na té lodi, ať už teda při překračování obratníku nebo při rovníku, to se samozřejmě neděje. On se přesně nekryje teda tím globu osobním kolemníkem, on je prostě osobní sledem té ose země při rotaci, jak je oči slunci, že obratní drata. To je místo, které je přesně nejvíš slunce. To je místo, kde ještě může slunce v poledne být přesně nad hlavou. Na sever od obratníku už to nikdy vlastně nenastane. Tak, tady pán. Takový skromný dotaz. Kdy se začaly používat námořní mapy a kdo je kreslil? No, nevím, nebo se to asi neví, to je otázka, jako teda odpověď na tu první otázku, protože podle těch popisů je evidentní, že nějaký mapy už měly ve starověku, akorát, že se nám nedochovaly. Nejstarší námořní mapy v Evropě jsou někde, tuším, asi z 12. 11. století, ale to neznamená nutně, že jsou to ty nejstarší. Prostě starší neznáme. Někde schořeli, nebo se rozpadli. Vlastně se dochovaly jenom ty, co byly na Pergamonu, což je vydělaná jehličí kůže. Oni samozřejmě vždycky se dochovají jenom ty, ať už je to cokoliv, že jo? Co je nějakým způsobem, buď to z kvalitního materiálu, nebo nějakým způsobem významný, že to někomu stálo za to, aby to někde skladoval, prostě pověsil si to na zeď nebo tak, to se týká i starých přístrojů. Jo? A vlastně ty mapy, ty kvalitní mapy někde prostě visely, zatímco námořníci si pořizovali většinou sami na základě těch map na pergamenu, si pořizovali papírové kopie. Prostě člověk, který byl zodpovědný na navigaci, byl zodpovědný i za to, že si tu mapu, nějakou referenční, kterou sestavil kartograf, obkreslí na papír dostatečně přesně. Takže oni na lodích měli většinou kopie tady těch map, které si dělali vlastně sami. A ty referenční mapy, to prostě byly kartografové ze začátku, ty samotní kartografové, protože to byl jejich biznis, vlastně od těch námořníků tahali informace, kde co je, jak to tam vypadá a tak dál, a potom později to vlastně převzali vlády, že jo? Protože prostě pro ně bylo důležité, aby měli přesný mapy. Nebo vládní úřady. Jo? Tak ještě tady teda. Můžete mi zařídit Pierceho mapě, tomu, že to napodíle, jak je stará, no, předtím jako mapa nějaká jiného charakteru, ty přesně byla známa. Že je nějaká zvláštní něčí. Pierceho mapa, to nějaký arabský hlasy. Jo, Pierceho, jasný. Jo. Já si úplně nejsem jistý, jak to s ní je.
Vím, že jsou kolem toho různý kontroverze. Záhadologové tvrdí, že aby byla nakreslená tak, jak je, že musela být nakreslená z výšky. Ale to tvrdí záhadologové. Tvrdí se to. Jako... Ale zase, když na ní člověk kouká, tak vypadá úplně obyčejně. Tak, co to vlastně... Záhadologové je všechno záhada. První, že jo, když to vezmu z jiného úhlu, tak mapa je zobrazení zemského povrchu, který v nějakým způsobem vychází z toho, jak si představujeme z různého měření, že ten povrch vychází, že jo. Nemusíme na něj koukat z výšky a přímo kreslit to, co vidíme. Jestli to byl dobrý geometr a měl ponětí o kulové geometrii, tak to mohl nakreslit a vůbec nemusel být ve výšce. Jinak s tou placatou zemí za toho středověku samozřejmě, že věděli, že je kulatá, ale Bible, tak jak praví, tvrdí, že je to kruh obzoru, nad kterým je nebe rozprostřený jako stan, z čehož vyplývá zemská placatost. Takže rozdíl je mezi biblickým výkladem a tím, který akceptovali, a možná proto podsouvali tomu středověku, že je to teda ten biblický výklad. Jo, tak, to, tak si představuju, že mohlo být to tvrzení středověký o placaté zemi. Tak je to hezký. Vy jste říkal, že ten kapitán žil, tak furt do ty... mapit čmára, tak on musel mít hádu rezervy mapy. No, právě to, jak jsem říkal, že měli ty papírové kopie, takže, nebo takhle, ne, já jsem to v určitém smyslu zjednodušil, abyste si to dokázali představit, že vlastně děláme lomenou čáru v mapě, ale to samozřejmě není nutné. Já nemusím kreslit nic do mapy, já když znám nějakou svoji původní polohu a vím, kterým směrem a o jakou vzdálenost jsem uplul, tak čistě z jednoduché geometrie můžu určit tu svoji výslednou polohu. Bez toho, aniž bych to kreslil do mapy, nebo dokonce to ani nemusí být mapa, to si prostě nakreslím na zvlášť papíře, že jo, kam jsem doplul. Jo? Takže tohle to bylo jenom takové určité moje zjednodušení. Oni to dělali trošičku jiným způsobem. Oni vlastně, tady si pak můžete přijít podívat, je kopie Kůkova deníku z jedné z jeho plaveb kolem světa. A ten lodní deník v podstatě vypadal, já nevím, jestli tady nemám nějaký jiný ještě slajdy, kde by byl vidět líp než tady na tom, co ukazuju vám. Jo, je to tady. Tak. Jo, takhle zhruba. Tady je to samozřejmě perem, že jo, takhle to vypadalo. Jak takhle to vypadalo v manuálech, jak to teda má vypadat. Takhle zhruba vypadal lodní deník v tom začátkem 18. století, kdy oni teda každou hodinu, tady jsou hodiny, měřili rychlost lodi, tady k jako knoc, jako uzly, a kurz lodi. Jo, čili když se ten kurz změnil, tak to tady samozřejmě napsali. To znamená, tohleto, už takhle napsaný, je vlastně ta lomená čára v mapě, akorát, že je vyjádřená nějakýma rychlostma, uplutejma, čili vzdálenostma a kurzem lodi. A potom na konci dne, oni v podstatě si tyhle ty vzdálenosti a kurzy vypsali, to znamená, jakým kurzem upluli jakou vzdálenost a potom buď to nějakým goniometrickým výpočtem, anebo někde zvlášť na papíře si to nakreslili a dostali, okolik se na každém tomhle úseku posunuli v severojižním směru a okolik se posunuli ve východozápadním směru. A dostali rozdíl vzdálenosti v severojižním a západovýchodním. A dostali vlastně novou polohu. A tohle to udělali na konci každého dne, takže buď to vůbec nemuseli zakreslovat do mapy, měli prostě zase polohu, anebo tam udělali jenom tu tečku prostě ty výsledné polohy. Tak, tady ještě. Jestli se používali ještě nějaký jiný nebeský tělesa k navigaci? Jasně, já jsem vlastně
vrátím se k tomuhle obrázku, který jsem tady ukazoval. Já jsem mluvil o polárce, že jo, ta je určení zeměpisné šířky, slunce je k určení jednak zeměpisné šířky, když máte poledne, anebo k zeměpisné délce, když máte z výšky slunce nad horizontem určený místní čas. Ale tady ta metoda, kterou jsem jenom tak rychle zmínil, v podstatě vyžaduje ne úplně okamžitý, ale v krátkém časovém rozestupu změření výšky dvou objektů na obloze. A tím druhým objektem může být téměř cokoliv, jenom musím v těch tabulkách, které mám, mít nějakým způsobem podchycený, kde je ten substelární bod toho daného objektu. Takže používal se měsíc, používaly se planety, ty, co jsou vidět pouhým okem, a používaly se takzvané navigační hvězdy, ty nejjasnější vlastně hvězdy. V průběhu 20. století se tenhle ten seznam ustálil na 57 navigačních hvězd, které jsou zvolené tak, že v podstatě, ať jste kdekoliv na Zemi, tak máte na obloze vždycky celkem dobře rovnoměrně rozmístěný aspoň několik z těch 57 navigačních hvězd. Takže ještě tady? Ta astronavigace, ještě jsou dneska námořníci učí? Už zase ano. Ještě donedávna na vlastně tyhle námořníci od vlastně vojenského námořnictva amerického měli astronavigaci povinnou. Pak před pár lety, tuším, to zrušili, protože prostě GPSka je všemohoucí, ale teď, jak se zhoršuje bezpečnostní situace a v souvislosti s tím, co říkal tamhle kolega vzadu, existují možnosti, jak GPSku zarušit, tak znova se vlastně vracejí k tomu, že učejí astronavigaci. Ale oni se učejí astronavigaci, tuším, i obchodní námořníci. Já dělám kurzy v Praze pro vlastně jenom tu astronavigaci, takovou tu, jako dá se říct, moderní, jak se používala ještě donedávna ve 20. století s sextantem a všema ostatníma vymoženostma, přesnýma hodinkama, které k tomu patří. A občas jsem tam měl i vlastně kluky, co chodí studovat na námořní akademie do Bratislavy nebo do Polska, a oni vlastně tam ještě mají astronavigaci taky jako semestrální předmět, ale nepoužívají to. Prostě ty lidi se to naučí, ale pak prostě až na nějaký nadšence ten sextant nevezmou do ruky prostě už v životě. Jo. Na těch lodích ten sextant musí být, ale oni ho nepoužívají, protože prostě je to nezajímá. A když to nepoužíváte, tak to zapomenete. Prostě potom, kdyby náhodou přišla ta potřeba, tak na to budou koukat znova, jak prostě kdyby to viděli poprvé v životě. Můj kamarád říkal, že mě potřebuje něco s sextantem, když si dělali kapitánské zkoušky na oceánu. Jasně, jachtaři. Jachtaři to je vlastně. Jachtařské zkoušky jako kapitánské jsou rozdělené právě do několik oblastí a ta největší, která je pro oceán, má v sobě u těch zkoušek i astronavigaci. Ale je to vlastně něco podobného. Mimochodem, u té zkoušky vás nebudou zkoušet z práce se sextantem. Tam dostanete příklad, máte tady to měření těch objektů, spočítejte polohu. To je všechno. Takže to je teoretická zkouška, ale vlastně to samotné měření sextantem je mimochodem ta nejjednodušší část toho. Pak to najít v těch tabulkách a správně to spočítat je složitější. Já mám zkušenosti s těma mýma kurzama, že lidi jako vidějí sextant, super, že jo, teď je to baví, to měření, a pak prostě dojde na to počítání a už jako už jsou rozčarovaný, jo. Ale tady u těch jachtařů je to vlastně to samý, oni se to nějakým způsobem nabiflujou, nechci všem křivdit, ale většina jachtařů astronavigaci nepoužívá, protože to považujou za sice hezkou věc, jo, protože to má tu historii, ale zbytečně složitou na to, aby se s tím babrali, protože ono taky, když jste na houpající se lodi, to měření je fajn, to je zábava, ale potom musíte otevřít ty tabulky a koukat do toho, komu se dělá špatně, když kouká do knížky v autobuse, tak se mu bude zaručeně dělat špatně na lodi, jo, když kouká do knížky. Takže to je další věc,
že to vyžaduje jaksi silnou vůli, aby člověk z toho měření pak teda nějakým způsobem spočítal tu polohu. No jasně. No, tak přichází na řadu tahle metoda, ale zase oni sice mají povinnou astronavigaci, ale nemají povinný ten sextant na té lodi. Na malý lodi to není povinný, takže... Petr, ještě se hlásil? Já jsem chtěl zeptat, když vezmu teda ty pobřežní krajiny, kde se to dá to protáží a pak které ty části uvnitř Středozemního moře, případně to na Atlantském oceánu, tak jak je rozdíl ve vlivech proudění, protože že to měření těmi uzly, tak to je něco jako 25 cm, takže mi to neřekne nic o skuteční rychlosti, pokud je tam nějaké to proudění silnější. No bylo. Samozřejmě bylo. Typická rychlost mořských proudů se pohybuje až na nějaký výjimky těch hodně rychlých proudů. Třeba golfský proud má typicky kolem 1 až 2 uzlů. 1 až 2 uzle. To znamená 1 až 2 námořní míle za hodinu. To vám za den udělá 24 až 50 mil, což je strašně velká vzdálenost. Jo? Když budete spolehat jenom na to, že měříte rychlost vůči vodě, která se ale pohybuje s váma, tak to je jeden ze zdrojů vlastně tady té nepřesnosti, že vůbec netušíte, kde skončíte, když nevíte, jaký jsou mořské proudy. Nicméně, nevím jak, ale ti mořeplavci přišli na to, a dneska to víme prostě z moderních měření, ale oni přišli na to, že mořské proudy jsou záležitost jenom několika desítek, maximálně 100 metrů vody poblíž hladiny a dole už se ta voda nehejbe. A oni byli schopni tohle to změřit takovým způsobem, že spustili z lodě člun a na něm, na dlouhatánském laně, byl takový obrovský kotel, který se spustil až do tady těch hlubokých vod, čímž se vlastně ten člun jakoby zakotvil v určitý hluboký vodě, takže věděli, že stojí vůči tomu povrchovému proudu a pak normálně logem prostě změřili rychlost a směr podle toho, kam mířilo dolů to lano, změřili rychlosti. To dokonce Cook tady popisuje v tom svým deníku. Jo. Takže oni nechápu, jak na to přišli. Asi prostě metodou pokus omyl. Jo. Takže oni byli schopní i v místě, kde nevěděli, jaký proud je, si ho takhle změřit. A samozřejmě to byly informace, které se potom střádaly z těch různých míst a zanášely do map. Takže časem oni věděli, jak ty proudy fungují. Ale když jste nakousil tohleto téma, jedno z největších ztroskotání a zároveň jedno z největších vítězství Francise Drakea nad španělskou armadou s proudama velice souvisí, protože když se ta španělská armada pokoušela obeplout tu Drakeovu flotilu kolem Británie vlastně ze zhora, tak tehdy oni samozřejmě věděli, že přes Atlantik jde k Británii golfský proud. Ale netušili, že nad Británií zahýbá zase směrem na východ a oni, když obeplouvali tu Británii od severu, tak měli špatný počasí, takže dlouho pluli směrem na západ, až si byli jistí, že už pod nima směrem na jih není žádná pevnina, zatočili na jih, jenomže tam byl ten silný golfský proud, o kterém oni netušili, že ještě tam působí, takže zatočili na jich moc brzo a vlastně většina té flotily ztroskotala na pobřežích severního Irska a severní Británie, protože prostě ve špatném počasí netušili, že mířej přímo na skály. Tak už je vám moc času, takže dáme poslední otázku. Mířej se poslední otázku. Používá si navigaci k pobřežní i v dnešní době majáky? Jasně, jak jasně. Jachtaři to dělají a ještě dneska na velkých lodích, asi víte, jak vypadá můstek, že jo, vzadu na lodi je prostě taková ta ohromná budova a ta má na koncích takový dvě křídla, vlastně prosklená část toho kapitánského můstku pokračuje do stran dvěma takovýma výčnělkama a na tady těch výčnělkách jsou náměrový kompasy, což je kompas s takovýma průhledama, který vám umožňuje změřit
háměr neboli azimut vlastně k nějakému jinému bodu, buď to k cizí lodi, nebo právě ke kompasu. Jachtaři to používají, ten mají většinou ruční náměrový kompas. Na velkých lodích ještě dneska jsou tyhle ty náměrové kompasy, takže pomocí majáků, vy asi teda víte, když se na to ptáte, jak to funguje, jenom prostě tady řeknu pro zbytek publika, když máte mapu a tam vidíte maják na pobřeží a změříte si k němu azimut, neboli náměr, tak si tuhle tu čáru od toho majáku vynesete do mapy a od druhého majáku taky a máte dvě čáry, které se vám protnou. Takže ta metoda pořád je na těch velkých lodích použitelná, protože náměrové kompasy tam jsou pořád, samozřejmě na mapách, majáky pořád jsou umístěný a pořád jsou umístěny na těch pobřežích, ale jestli v praxi to ty lidi používají místo toho, aby pustili autopilota, prostě, který má naklikanou dráhu dopředu vlastně na mapě, že jo, elektronický, tak to vlastně, to nevím. Teda, jo. Nevím, jestli opravdu v praxi někdo z nich skutečně chodí k těm náměrovým kompasům a ty náměry na ty majáky měří. Oni ty majáky mají určitou frekvenci, blikání. Jasně, každý z daného místa nemůžete nikdy majáky sestavit tak, aby z daného místa nebylo možné vidět dva majáky, které blikají stejným způsobem. Tam jsou různé periody, různé třeba značky, že se opakují dlouhý a krátký záblesky. To se říká charakteristika majáku a vlastně z daného místa, nikdy nemůžete vidět z jednoho místa dva majáky, které by měly stejnou charakteristiku, aby nebyly zaměnitelné. Takže vlastně takhle poznáte podle mapy, kde ta charakteristika je uvedená u toho daného majáku, poznáte, který maják je který. To je samý dlouhovlný vysílače majáky, je to tež, každý má svoji morzovku a do dneška fungují, je možný je naladit. Aha. Jestli se používá, nevím. Takže já myslím, že na tomto by si to měla ukončit. Ještě jednou děkuji Petrovi za zajímavou přednášku.